Takže vás vítám všechny u našeho nejnovějšího startcastu, kam jsme si pozvali mýho kamaráda Vojtu Nováka, našeho kamaráda můžeme říct, ahoj, který v současném okamžiku má stále aktivní projekt u nás na startovači a je to zajímavý projekt Replay 2.0, nebo nový Replay. Co to vlastně znamená? Proč jsi přišel na startovač a jak to, že se ti to povedlo? Všichni jsme z toho takový nadšený. No, jak to říct? My jsme vlastně chtěli nějakou změnu. Už jsme byli dlouho v herním klubu Renault, kde se nám to už potom nějak nelíbilo. A chtěli jsme vlastně nějakou změnu a naskytl se nějaký prostor, který nám jako říkal, hele, to je zajímavý prostor, který můžete mít zdarma. To znamená, že nás nic nebude stát pro nájem a tyhle ty věci, což je samozřejmě zajímavý. Jenom to tam vypadá jak z druhé světové války. Takže to znamená, že člověk musí něco zrekonstruovat a my spoustu věcí si dokážeme našim partnerům vybartrovat, umíme si sehnat počítače, monitory, to dokážeme v rámci Replay nějak sehnat, ale prostě zedníky neseženeme. Koho? Zedníky, kdo by zedníky, kdo dělal zedníka. Zedníci jako nepřijdou za to, že jim uděláte prostě reklamu pořadu, nebo že jim uděláte sázet kartu nám jenom neudělá. Recenzi na nějakou zednickou hru, nic takového. Ne. Takže podlahy nám neudělá nikdo, takže tenhle ty věci je zateplení a tenhle ty rekuperace vzduchu, který se tam musí udělat, to prostě nám jako nikdo sám od sebe samozřejmě za nějaký barter nebo výměnou reklamu neudělá. Takže jasně, toto jsme to vlastně museli takhle udělat. Dobře, super. Hele, vy máte za sebou měsíc, v momentě, kdy to teďka točíme, tak je 5 dnů do konce, takže stav je myslím 770 tisíc, což je téměř jako 4x tolik, než jste původně požadovali na ten úplný základ. Takže jak jste zatím spokojený? Já jsem spokojený moc, hrozně moc děkujeme, to je úplně super. A my vlastně díky tomu, že to přešlo takhle jakoby do 300%, tak jsme našli ještě lepší prostor, než je vlastně inzerovaný v tom videu. A vlastně ten prostor je v té samé baráku, jenom prostě na druhé straně. Je to vlastně jakoby, že ten najednou tam prostě objevili 40 metrů, 150 metrů čtverečních, který je volný, což je to takový to jako, že najednou objevili, což je zvláštní, že jo. Aha. Ale je tam prostě takový prostor, který vlastně líp vyhovuje, je lepší dělat na to streamování těch her, je lepší pro naše studio, je tam, vyjde se tam víc diváků třeba při tom natáčení, takže ten prostor je celkově o dost lepší a díky tomu samozřejmě někteří si budou nákladnější na tu, ale vybrali jsme dost peněz, ještě mám nějaký partnery, který teď jakoby peníze bokem. Nechtějí, jako, nechtějí, ale prostě nedělají to přestartovat, už nám to slíbili s tím, hleďte, budete stavit nový studio, nás to zajímá, takže pojďte do toho, to už jsme psali i v tom popisu. Druhotný efekt kampaně. Prostě to bude místo i jako pro Replay studio, ale zároveň to bude zajímavé místo i pro ty turnaje, kde se tam udělá krásný finále, bude tam dobrý osvětlení, dobrý zvuky, dobře ostreamovaný, prostě asi víte, jak dokážeme udělat nějaký streamovaný videa, když máme třeba Virtual GP nebo tlnosti. Jakoby ty. Já nevím, já jsem ještě. Já jo, ale popravdě řečeno, ty, kdo jako nevědí, o co jde, by fakt si mohli chvilku myslet, že koukají na opravdový závody, prostě on to svým způsobem jsou opravdový závody, jenom teda žádný auta skutečně nikde jako opravdový plechový nejezdí, jezdí prostě virtuálně. Bajtový, jo, ale prostě, prostě dokážeme ten přenos udělat dobrý a tady to nás posune vlastně o 10 levelů vejš, protože to studio, i to místo, i ta herna, která tam k tomu vzniká, tak vlastně to zase bude jako dost lepší celkově jakoby rozměrově. Ale ty levely, protože tam má vlastně ty levely, základ byl těch 200 tisíc, co se vzpomínám, teď seš někde vlastně těsně pod tou čtyřkou, ale ty kampaně bývaly silný na konci, takže klidně i ta pětka si může stát. To znamená, neznamená nějakou změnu to, že to už těch nových prostorů. My vlastně ve výsledku spoustu věcí už třeba máme. Třeba těch, tam je 12 počítačů v té herně a to už ty PCčka už máme zajištěný, monitory už máme. To se vlastně vůbec netýká té kampaně. To jsou věci, které právě my dokážeme bartrat, proto na to nebereme peníze. My čistě stavíme to studio pro Replay, to znamená osvětlení, projekce, celý ta výbava toho celého studia a ty hosty streamovny, a ty se to bude vysílat třeba i živě, protože děláme i živý přenosy, když děláme vlastně překlady E3, nebo děláme nějaké výstavy, děláme nějaké akce, tak to všechno se tam prostě může odhrávat v tom prostoru. A všechny ty náklady na tu hernu, to znamená těch 12 počítačů a další věci, to už je mimo startovač. To už je vyřešený, to my dokážeme nějakým způsobem s nějakým partnerem vždycky vybartovat. Jo. Ok, teď kdy to bude? A, jako kampaň za 5 dnů končí, to znamená, pak dostanete od startéru přes nás peníze, kdy to... Řekněme, týden potom... CCA otevřete. Do týdne potom, co skončí ta kampaň, většinou ty prachy od nás přijde, odejdou. My už to vlastně začali. Výsledku, jo. My už vlastně architektka, která to dostala na starost, která to dělá taky, dá se říct, značení.
není to žádná placená, tvrdě placená architektka, je to prostě počítačová faninka. Dá se říct taková faninka i toho, toho těch lidí, co se na tom jako spolupracují. A už máme jakoby výkresy. Hrada Tukana, no, prostě. Tukana, zda. A říkám, už máme projekty, už máme vlastně kompletní, jak to bude vypadat. Už máme nějaký ty rendery a tyhle ty věci a už to máme rozkreslený, už se dá rozpočet, kalkulace. Teď se tam už prodáže nějaký stěny, které se musí udělat, aby se to tam dalo realizovat. A vlastně příští den už se začne dělat ty první, dá se historické práce. A náš cíl je, aby to na konci října, nejpozději bylo hotové na konci října. Na konci října. Přesně tak. Party slavnostně otevřené. Party, přesně tak. Party možná bude spíš třeba v listopadu, ale aby se už v říjnu dalo točit v tom místě, kde je studio. Jo, takhle. Jo, přece může stát, že třeba ta herna bude trvat díl, ale ta není tak podstatná je studio, streamovna a tyhle části, které ty diváci si vlastně jako platí. Mm-hmm. Takže tohle se nepostaví jako první, ty doplňky budou prostě později, protože to nespěchá, to není nic zásadního pro ten projekt. Jakoby, jo. Takže ta party bude pošla někdy v listopadu, doufám, že se to nějak povede, třeba uděláme vánoční, to ještě uvidíme, jak daleko to bude, ale chtěli bychom to udělat. Všechno to nasvědčuje tomu, že by to opravdu mohlo být ten říjen, protože my ve výsledku už teď nemáme studio, vlastně z toho Redoutu už je všechno odvezený. Na konci srpna v srpnu už budeme točit venku, v září budeme točit v nějakých vývojářských studiích, takže musíme se nám to povedlo, že jsme v říjnu už opravdu mohli točit. Takže projdeš za českýma vývojářema teďka. Klidně můžeš zejít k nám, ano. Už máme z tebe, nám zrovna my jsme měli taky přestavbu studia a my ho máme už teď otevřený, takže můžeš klidně někdy ale se vozvat zase k nám, není problém. Já mám dotaz taky, vy jste měl opravdu pěkně, musím říct pěkně, připravený ty odměny s hezkýma vizualizacema, ať už jsou to ty podložky a věci, které tam byly. Některý z nich opravdu rychle odstartovali, spousta lidí si tam tak jako postesklo, ježiš, to rychle všechno zmizí, co bych zrovna chtěl, a až já budu mít peníze, už tam nic nebude. A teď ten konec, o kterém jsme se bavili, vždycky zajímavý. Takže by mě zajímalo, jestli jsi na to myslel, jestli jsi připravil nějaký zajímavý odměny, který třeba jako vybalíš teďkon, takhle jestli bys nemohl odhalit něco zajímavého. Já ještě myslím, že nějaký dvě trička, které se lidi jakoby žádali nějakých víc druhů, tam ještě nějaký jsou. Chtěli jsme dělat nějaký další věci, lidi chtěli hrnky a tyhle ty věci. Mně to přijde takový neherní, já jsem chtěl spíš ty herní věci, jo, aby to jako souviselo s těma hrama. Když ty si kolikrát si udělal kafe u toho počítače, já každý večer jenom tak dvakrát, jo. Takže jako ten hrnek si podle mě dost souvisí. Hrnku máš doma, už asi to můžeš do pár, jo, a klidně si znova vemu další, jako já s tím opravdu problém mám, hrnek. Ne, prostě to se užije. Ještě máme víkend, kde jsme přemýšleli, že jako ještě o víkendu myslíme ještě nějaký dvě, tři věci. Tak on se nám se nečeká, nevím, kdy to bylo odvysílaný, ale prostě během posledního víkendu, kdy to vlastně je těsně před cílem, tak nějakým způsobem chceme ještě něco vymyslet, nějaké věci už jsou v záleze, ještě jsou tam nějaké klíčenky a takovýhle. Takže něco zajímavého se ještě můžete se ještě těšit na něco, ještě něco co bude. Ještě něco bude. Ještě chceme nějaký digitální odměny, které jsou jakoby vyskytují v pořadu, to taky nějakým způsobem plánujeme. A budete v pořadu? Možná. My jsme přidali takový to, já jsem rád, že jsme dělali s těma známými osobnostma a teď se můžu zapojit lidi, že prostě my natočíme v té pozici, jak hrajou třeba svoji oblíbenou hru, se sednou přímo do té herny, zahrajou si něco, my a přitom natočíme, jak hrajou, na konci řeknou tu hlášku, já jsem hráč, prostě napíše se jméno, prostě třeba co dělá, nebo co je jeho koníčkem, a to se může objevit prostě v pořadu jako prezentovat to, že já jsem hráč, protože my furt razíme tu teorii, že to hraní u nás takový furt na vedlejší koleji a že furt si hráči jsou takový ty nerdi, a že dneska hráte vlastně normální, takže to se snažíme jako propagovat a tohle ta jedna z našich kampaní, kterou my teď rozšíříme třeba mezi lidi, třeba no, když tam nějaký... Tak já trochu variace na Ratatouille. Každý umí vařit. Přesně, každý umí vařit a každý může hrát vlastně. No. Každý je... může být. Ano, přesně to je ono. No. Takže to je naše, to jsme to jako přidali novýho, točili jsme to s Dejdarem, s Benem Christovem, jsme taky točili to na ty vstupy, že prostě i já jsem hrát, že i já hraju hry, samozřejmě i teď to převádějí, když jsem slyšel, tak jako hráč automatů. No, vlastně, ale prostě no, samozřejmě to se, s tím se nedá nic dělat, stejně když někomu jsem říkal, stavíme hernu, tak jsem říkal, ale ty stavíš tu hernu s těma. Podle mě, dokud nedostaneš jako Miloše Zemana, že je hráč a Bohdalov, tak ale mimochodem, v novém studiu, jestli se to povede, tak řešíme s Dominikem Ferry, to je asi ty malí, tak on znají toho Dominika Ferryho, se za to umíme. Ten borec, tak s ním se dohodli, že by se mohli už v té herně, v tom studiu, v prosinci, udělat jakoby turnaj politiků. Charitativní turnaj politiků. Jako, že by přišli hráli nějaký deathmatch. Hráli proti sebe Tekena.
Tak. Nebo něco takového, co se dá hrát, tak je to uměl. Jo, tak je dobrý, protože ten si zahraje i moje matka, protože to tam mečká cokoliv, ono to něco dělá a prostě se nějaký boj probíhá. Jo, a tohle to jsem někam viděl u Conana O'Briena, ten to měl docela dobrý, se tam pozval, myslím, právě dva lidi a dali tam jako střílečku, právě nikdy v životě to nehráli, bylo to docela zahrnout. Právě se takový nás napadlo, že jsem mohl dělat, že jsme se smáli, že když uděláme výběr na státní dluh, tak se to moc nevybere, ale když jsme vybírali nějakou dobročinnou věc, třeba nemocnice nebo něco takového, to se ještě bude řešit, je to až prosinec, tak je to daleko. Ale prostě, že by se tam udělal prostě takový vánoční turnaj, charitativní tur politiku, kde by si prostě představili, že tam Kalousek zahrál proti někomu. Jo, taky kdy lidi. Virtuální tenis, možná. No. Něco takovýhle, že tam prostě sešla, a samozřejmě nevím, kdo tam na to kejvne, že jo, ale ty politici přijdou, si chtějí být vidět, že jo, takže často přijdou všechno. No zase na druhou stranu nechtějí dostat veřejně prostě na prdel, takže... Tak je to jenom hra, že jo, zase budem říkat, pojďte, je to jenom hra. Ukažte, že umíte tak. I prohrávat prostě. Tak. Uvidíme, jako, co se ti povede. Říkám, tam jsou možnosti, které to studio nám vlastně otevře nové možnosti, budou tam právě virtuální GP formule, plánem nějaký World of Tanks turnaj, prostě velký, dlouhodobý, prostě, který byl dobře dotovaný finančně. Jsou tam takový věci, který nám to studio najednou otvírá jako větší možnosti, které jsme dřív nemohli pořádně dělat. Ani v tom rodu to moc nešlo. Takže jako hodně do těch e-sports. Hodně do e-sports, protože ve výsledku my v televizi tlačíme hardcore hráče, klasický mainstream, to co frčí na webu, ten jako nějakým způsobem taky budeme vylepšovat, tam to se pofrčí spíš ty indie věci a tyhle ty věci, které baví ty lidi, kteří jsou spíš nezávislí. No a pak je studio, který vlastně bude produkovat ten e-sport vlastně. Mm-hmm. Jo, takže to jsou takový tři cesty, kterými se vlastně vydáváme a to je takový ten balík replay, prostě to dá všechno dohromady. Jasně. Mm-hmm. Zahodná otázka, co teďko hraješ? Není čas, co? Není čas, no. Já fakt, fakt nehraju nic. Poslední dobou jsem hrál Duma asi hodně hodiny na multiplayeru. Dostal jsem nějakého 12. levu, nebo co to bylo, a tím to pro mě skončilo. Já jsem potom už tam to nikdy nezapnul od té doby. Jako, no, jsem na tom stejně. Já jsem si Duma zahrál teda malinko. Ani jsem to sem nepustil, jen jsem zahrál muťák jenom kvůli tomu, abych zjistil pro ten e-sport, jak to bude zajímavý, jestli to bude hrát nebo nepůjde hrát. Zjistil jsem, že to moc nejde, že to je na prto tím, že to moc neudělají dobře. Takže vůbec máte problém udělat nějaký turnaj, třeba 5-5 nejde udělat, jenom 2-2 myslím, a že to je takový jako deathmatch divný. Prostě aha. Není to takový, jak se to slibovalo, že Doom prostě nahradí třeba Quake Life nebo ty střílečky, které byly dobrý, tak jako moc se to zatím nepovedlo. Třeba na to něco ještě vymyslí, já nevím, jako třeba udělá nějaký update pro ten ty multiplayer věci, ale zatím to moc jako e-sportové nevypadá. Mm-hmm. Jo, ale jenom z těch studijních důvodů jsem se to zahrál, abych zjistil, jaký to je. A teď jak žiju těma virtuálníma formulama, tak to nemají. A jezdíš a řídíš sám občas takhle? To je taky věc, že to moc, mi to moc nejde, jo? To je strašný, že... Já musím říct, že já v tom moc dobrý nejsem taky, jako mám ten, mám teda jinou, že já mám ten ty Cars, jsem ti říkal, ten Project Cars, jako to super, je to fakt pěkný všechno. Ale když tam jako mám jako opravdu jezdit, tak říkám to, já bych musel tak den si to trénovat. Ale normální auta mi jdou, normální auta mi jdou, ale já nezvládám formule. Takže u formule musíš přesně jemně zmáčnout ten plyn postupně, nesmíš zmáčnout na podlahu. V těch autech tam prostě je podlaha, plyn, že jo, to neřešíš, a když už jako nejedeš a z té formule musíte opravdu jako decentně v ten plyn, aby se nedostrčili a já si mám. A třeba ty nejlepší hráči ty formule mají třeba řidiča, to nebo jim ještě 16? Někteří tam nemají, někteří tam mají 16, ne? Ale je já jsem o 10 sekund pomalejší na kolo než mě, o 10 sekund nebo o 5 sekund jsem pomalejší než mě. Aha. To je jako síla, to prostě, a je to dost, že takovýhle draží, je to fakt hodně a oni tam prostě mrzkají to na stole a tam ještě zjevědlo se dva bojují spolu, já jsem rád, že se udržím na silnici, na to, že bych s někým ještě bojoval. Já teďka otočím zpátky k tomu crowdfundingu. Mm-hmm. Jsi vlastně, než jsi začal kampat, tak jsi sám byl starter, co si pamatuju, tak jsi podporoval Indiány, podpořil si DVTV, když mm-hmm. jsi vlastně šel na rozhovor a myslím dalších 3-4 kampaně možná, většinou spojený s počítačem nebo s komiksama. Jaká je tvoje zkušenost? Protože jenom, když si ho zkusíš úplně sám dělat tu kampaň, tak je to něco jiného, než ale víš, jak některým to, věcem tak. Se vyjadřovat nebudu, protože by to bylo jako pomluvání konkurence, třeba to DVTV, to bylo absolutně v pohodě, tam jsem jako měl dvě věci, které jsem tam, jedno jsem daroval mý matce, která už měla den DVTV, to já jsem nepotřeboval vidět, protože za prvý tomu moc nerozumím té politice, jako tak jako sleduju politiku, ale za kulisy natáčení mě nezajímá, protože sám točím, takže jasně, vím, jak to funguje. Moje matka z toho byla úplně nadšená, byla úplně happy, že tam byla den prostě z DVTV a já jsem si teda užil ten rozhovor, který mě tam jako
A protože Martina Veselskýho znám, takže vím, že prostě ten rozhovor bude korektní a bude v pohodě a bylo to super. Já tam vlastně šel trošku taky jako propagace toho Virtual GP, že jsem měl na sobě tu mikinu. Mikinu, kterou jsem si nechal speciálně udělat. No ptali se, jako, co to je, to nějaká jako reklama. Já říkám, to je můj takový fan projekt, nevynáší to žádný peníze, to spíš koníček. Tak oni řekli, tak to jo, tak vám tam necháme. Aha. A nechali mi to tam, když tam bylo vedro, tam byl tý mikině prostě. Ale... Jsi měl tričko, co? No, já jsem měl tričko, to jsem vlastně nechtěl. No a co se týče crowdfundingu a tvýho projektu teďka? Ne, odměn jiných projektů, jestli jsi čekal, že to bude skutečně takový, jaký to bylo to udělat ten projekt a jako spustit a... Hele, mě musím říct, že teda jako, já vždycky jsem takový zklamaný z toho, co vytvořím, jo. Já vždycky, když si to maluju v obliž, jakoby v hlavě, jak to má vypadat, tak si to představu samozřejmě mnohem bombastičtější a mnohem líp připravený. Pak zjistíte, že den má 24 hodin a že to prostě musíte stihnout a musíte ještě se věnovat rodině a všemu a nemůžete nad tím sedět 3 dny v kuse, takže prostě to dopadlo, ještě si myslím, že dobře, jak to jako vypadá. Plánoval jsem, že těch 10 tisíc jako určitě vyberem, věřil jsem tomu, že máme tolik fanoušků, že 200 tisíc vyberem. Říkal jsem si, že bychom vybrali těch 500 000, bylo by to úplně fantastický. 750 nebo 770, kolik tam teďko ne, to nemám slov, to je prostě úplně skvělý a zase nás to posunulo zase dál a ten původní prostor se mohli opustit a by se úplně nový, krásný, prostě kde jsou 14-metrový stropy, prostě je to úplně nádherný prostor. Tady teď teda vypadá samozřejmě hrozně. Ale když se to všechno vymazlí, udělá... Tak Říjen není daleko. Říjen není daleko. A záleží, tam jsou takové jako položky, které nejsou náročné na stavbu. Jo. Třeba podlahu, to uděláte za 24 hodin dneska. Jo. Udělat vylit epoxidovou podlahu, to se vylije a za 24 hodin to stuhne a máte hotovou podlahu. Krásnou, jak kdyby tam dali dlažičky, jsem zjistil. Ty si to můžeš vyzvedničit sám, člověče? Jako ne, já jsem samozřejmě všechno zjišťoval, já jsem začal dělat rozpočty, že jo, začali jsme plánovat, aby jsme zjistili, to vůbec utáhneme, ten nový prostor, jestli to zvládneme vůbec zrekonstruovat. A vlastně ta architekta nám dokonce řekla, že ten prostor je možná i na to zrekonstruování lepší, že tam je lepší to je stará budova z 16. nebo nám z 13. století, nekecal, z nějakého prostě 14. století, jo. A to má 120 cm jakoby stěny, cihlový. No, to prostě fakt cihly, jako jo. Tam prostě to jsou takovýhle tlustý stěny. To století bude asi jinde, jako to by bylo... To... Ne, fakt je to nějaký hrozně... hrozně tlustý. A je to jo, ale tak ono, i kdyby to bylo 17. jakože 1650, tak je to šíleně jste... To jsou jo, ne, ale to, takový zase dělali jako v 18. století. No, ale je to prostě neuvěřitelný, co tam těch vinných, to se... No, myslím, že Martin Samek, náš redaktor, to našel, to bože, on pamatuju, on si to historii vyhledal, aby zjistil. Se když tak podíváme, napíše to tam do grafiku, tady tam sám. A prostě opravdu jako tam je to krásný, je to tam nádherný, tam dřív byly nějaký vinný takový jako nádoby a oni ty vinný nádoby museli vyndat, když toho rušili ten vinný závod, takže naštěstí tam je třeba střecha výborná, protože oni to museli vyndat střechu, takže museli celou střechu zbořit a postavit novou střechu. Takže vlastně celou tu historii nahradíš e-sportem. Přesně tak. Ono už tam je paintball, už tam je všechno možný. Jasně, ale tak to má být, že jo. A je tomu právě tady ten e-sport, který si myslím, že tam bude krásně sedět a bude to vypadat jako luxusně, si myslím. No. Doufám, to je náš cíl. Aha. Aby to vypadalo superově, aby jsme se to nemuseli stydět a měli tam prostě obrovský prostor k nějakým našim vizím, prostě jak dělat správně herní pořad, že jo, prostě, protože jak my to říkáme v tom videu, nás nikdo neplatí, my si všechno scháníme sami, my scháníme si reklamu, musíme vycházet s těma sponzorama, takže musíme víc stříct, zase nesmíme porušit zákony, tam je ten střed obrovský, že vždycky máš problém, že něco po tobě chtějí, ale zase to je proti zákonům jakoby nějakého vysílání, rada pro rozhlasy, televizní vysílání, nesmíte tam dělat manipulace s nějakýma jakoby produktama a ty to musíte řešit, abyste něco nepřekročili a ty sponzoři to samozřejmě chtějí, tam nechtějí svoji postavičku, že ve studiu. A v tom streamu je to jedno, tam to nikdo neřeší, ne? Tam můžeš jezdit s formulí, která má Camel nebo Marlboro na sobě. To nemůžu nemůžeš, taky. Nemůžeš, to pořád taky tam pořád, je něco, jo? Pořád, televize je zakázaná, že v cigaretová reklama je zakázaná. Televize jo, ale tady tohle to ne... Ne, nějakým způsobem to, když to člověk se dostal do té zahod, to musí dostat i musí tomu podrobit těm zákonům všechno, no. Aha, kompletně. No tak to jo. Teď je formuli zakázat alkoholický nápaje, tam Martiny tam má velký zářez, že jo. Ty Heineken takom sponzoruje formuly, takže najednou zjistíte, že prostě, když ten se zákaz ještě nemusíte dodržet, abyste se tý televizi mohli objevit, no. Což je samozřejmě radost, no. Tak jo.
Tak jo, ještě nějaký dotazy případně? Hele, já myslím, že se, abychom lidi prostě spíš se běžte podívat na ty nové odměny, které tam mají tam v tohle dobou. Já doufám, že to tak nám bude trvat jeden, dva dny, prostě než to vyprodukujeme. Takže tohle dobou už by tam mají tam měl mít nějakou novou odměnu, tak se podívejte. A budeme držet palce, že hitneš třeba ten mega, no? Tak, já v tom doufám. Já teď tam je třeba ta odměna těch 90 tisíc a už mi právě píšou firmy, že by to chtěli, takže... Závěry můžou být hodně. Já bych si hodně přál, abys tam měl hlavní 1000 startérů, protože ta tisícovka je taková jakoby extra liga. Opravdu, no, že jo, na to nevím. My jsme nějakých 70-70, pořád věřím, že hodně lidí jsou prokrastinátoři, včetně mě, že já zatím nejsem startér a určitě nečekám sice na hrnek jako čer. A já už jsem se taky něco vybral, tak jsem to ještě neudělal. Takže ti přeju, aby to hodně dopadlo a samozřejmě díky, který přispěli zatím a Replay 2.0 podpořili. Možná už 3.0 teďka, když jste znovu obudovu dál. To vlastně obudovu dál, je to úplně jiný prostor a to se tam diváci vlastně vytýkali, jsme všechno vyřešili, jakože streamovna nebyla uzavřena, hráči byli moc blízko u sebe, ty týmy jsme dali oddělených místnostích, všechno se prostě vyřešilo podle toho, co ty hráči si přáli, aby bylo udělané, tak jsme to tím vyřešili. To je paráda. Super. Takže... Ale, tak jo, tak díky za návštěvu. Díky.